Poprvé to bylo asi nejtěžší, že vlastně jsem ztratila ten předchozí život. To druhý jako odražení se ode dna už bylo trochu lehčí. Ta nemoc je prostě moje celoživotní partnerka, jo? Já vím, že se jí nezbavím. Každá ta mánie pro mě měla nějaký jako význam a nějaký smysl. No, tak ono je to těžký nějak to vysvětlit vůbec tyhle ty, že jo, psychicky. Když to řeknu takhle, blbě, jako kdyby si abstinent něco prostě šlehnul. Pořád jsem měla pocit, že mě ostatní lidi do mě vidí a že vlastně se nikde neschovám. Asi 10 let života vlastně mám tu nemoc a dobře třeba 6 let předtím ještě jako náběhy na tu nemoc. Už mě to trošku přestává bavit. Nevím, kdo je úplně duševně zdravý, když to trošičku zrelativizuju.